90. Ty si jdeš to tady ksít, třeba něco. Máš jedivák, co to dá do rezervy. Nenahráš ještě. Už jo? Všechno hodí. Dávej. 90, 60, 90. Funguje to! Hustý. Jako, já jsem šel kolem. Ne, počkej, kolem železařství a já tam, no jestli koliky, ne hřebík a on, a kolik a já, ne kolik, hřebíky, ne hřebíky, ale kolik a on, no a kolik a já, no ty si kolik, hřebíky. A to si to takhle špatně, KBčko, a tak natáčí to hřebík, víš co, tak prostě mám KBčko, je to jako solidní člověk, ne? No a prostě jdu z KBčka a z bankomatu a prostě vybrala jsem ne a jdu za Lucou, to je frajerka. A potkám nějakýho chlapíka, co je ze Solárka a šel ze Solárka a byl takový tmaší. A říkám, máš drobaky? Máš, no a ona, nemám drobáky. A máš cigaretu? Nemám cigaretu. Máš drobaky? A protože ty jsi řekla blbě, bo. A já nemám. A mi jenom papírový. No tak papírový to nevadí. Tak mu dám 5, ne, bylo mi ho líto. A já jdu za touhle, čo? A Olga jsi úplně blbá. A my opět jdu baru vlasů. Ale jako my blondiny, jako vůbec nemáme letí, jo. Pojď, máme strašný syndrom. Buďte blond! Jo, víte, co je to PMS? Nepomenstruační syndrom. A máš to jako prostě... Je jako převzatý z latiny, jako jo. A potom menstruační, to je jako fakt nechutný. A pak jako syndrom. A tak už máš jako